to běží. Tady nechám rozplakat. A mají možná dělat dobře už jenom? No, nenechám jí rozplakat, pojď to hned svá. Tiš, tiš. Si řeknou na koníkovi, do tě můj hrábl. Tak takhle vypadá pohodička, vážení přátelé. Ne, ještě ne. Naši ještě není v pohodě. Hodně si. A rychlej, Zeruško, rychlej. Si to slákáš. Tak. Ty neřekte, už to smakne. Já už to jede. To tak to znova smakne. Ne, to jede, 337, 336.